tak jí říkám, ať běží, že půjdu 5 minut za ní, tak vyběhla, já vyběh 2 minuty za ní a do toho běžel manažer a řve na mě, Marešovský, co tady děláte? A já říkám, no nic, nic, a vy tady se šukáte, ne? The diddly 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 dum, boop boop be doop.